Já jsem si velmi dobře všiml, že se skutečně pan prezident snažil vyhnout jakémukoliv hodnocení této vlády. Možná se domnívá, že je ještě příliš brzo, možná se nechtěl s touto vládou zcela úplně ztotožnit. Ale v každém případě projev postrádal nějaká kladná či záporná znamenka, které bychom si mohli na základě vystoupení pana prezidenta spojit s vládou Petra Nečase. Pokud jde o změny v ústavě, ke kterým fakticky ve svém vystoupení pan prezident vyzval, my jsme připraveni v této souvislosti na diskuzi, ale je pro nás velmi důležité v této diskuzi obhájit princip nezávislosti ústavního soudu. A já osobně se domnívám, že jedno rozhodnutí ústavního soudu není úplně dostatečný argument pro to, abychom nějak radikálně přepisovali kompetence, které má na základě ústavy náš ústavní soud.